Milí přátelé, existuje okruh takových 7, 8 monumentálních duchovních kompozic, které považujeme za vrcholy hudební tvorby, ale možná i za to nejlepší, co tato civilizace naše vytvořila. To je Bachova mše H-moll, Handlův Mesiáš, Beethovenova Missa Solemnis, Haydnovo Stvoření. Nejsem si jistý, jestli Mozartovo Requiem, ale zcela jistě jeho mše C-moll. Tyto skladby vznikaly vesměs v závěru tvůrčích životů geniálních skladatelů, jako jakási zhrnutí jejich celkové dosavadní tvorby hudební, nebo vznikaly k nějakým obrovským exkluzivním příležitostem, jako jsou korunovace u královského dvora a tak dále. Nikoli však Mozartova C-moll mše. Tu napsal Mozart kvůli manželce. To bylo tak, že, jak asi víte, Leopold nebyl zrovna šťastný z toho, že Mozart si vybral tady tu Konstanci. No, tatínek měl poněkud jako dobrý instinkt, nutno říci, že vliv Konstance na Mozartův život nebyl vždy naprosto pozitivní. No, ten otec nesouhlasil s jejich sňatkem, který se konal ve Vídni, otec zůstal stále v Salzburku, ale nastal okamžik, když už bylo možné a domluvené, aby Mozart své rodině, svému otci v Salzburku, svoji nastávající, tedy tehdy už manželku, představil. A tak uspořádal v jednom kostele salzburském takové setkání, během něhož zazněla tato mše C-moll. Dokonce v té mši je árie Et incarnatus est a tu při premiéře zpívala sama Konstance. Čili ona to musela být velmi dobrá zpěvačka a Mozart se měl tedy čím chlubit rozhodně při tomto představení té vyšší společnosti v Salzburku. Ta mše není kompletní. Chybí tam některé části v tom oddílu krédo, což je docela liturgický problém, protože pokud má být krédo zhudebněno, tak musí být zhudebněno do posledního každého slovíčka. Nebo nemusí být zhudebněno vůbec a prostě se při mši recituje. Ale tohle to napůl, co Mozart udělal, to by při liturgické praxi byl problém. No a potom tam chybí poslední část mše, čili Agnus Dei, Beránku Boží, který snímáš hříchy světa. A to taky nevíme proč. Možná, že při té praxi tam se dohodli s tím knězem, že prostě tato část nebude zhudebňována, že se bude recitovat, nebo že bude připojena z nějaké jiné hudby nebo jiné mše. Já bych ale skoro řekl, že v Mozartovi tady zvítězil hudebník nad teologem, abych tak řekl. Ta hudební účinnost mu byla bližší než liturgická praxe. Protože to Agnus Dei na konci každé mše je problém. Tento text téměř nejde zhudebnit tak, aby to bylo finále, aby mše, ta velká hudební skladba, byla uspokojivě ukončena. Dokonce ani v Bachově H-moll mši ten konec není nějak úplně přesvědčivý. Beethovenova Missa Solemnis je úplně dostracena, ta jaksi vymizí. A Mozart si tohodle byl vědom a možná, že prostě nechtěl, aby tam ten sklidňující prvek na konci byl. A tak uzavřel celou svoji mši Hosana in excelsis a to je skvělé finále. Když se podíváme na tu mši, je tam spousta polyfonie. Ano, mluvíme o Mozartovi a přesto o polyfonii. Jednak byl Mozart pod vlivem Bachovým, ale jednak je to pro duchovní hudbu typické. Ať se psala duchovní hudba v jakémkoliv období, renesance, baroko, klasicismus, romantismus, vždycky se tam nějaká polyfonie objevuje, protože v tom je jakási symbolika. Do polyfonní hudby se můžete po těch hlasech zabořovat stále hlouběji, stejně jako se stále hlouběji můžete zabývat svojí vírou. Ta může být hlubší nebo mělčí podle toho, jak vám to vyhovuje. První část mše je Kyrie na text. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison. Čili Pane smiluj se, Kriste smiluj se, Pane smiluj se.
To je jasný návod pro třídílnou formu. A vidíme tady ten kontrast u Mozarta, kde Kyrie eleison se rozezní celý sbor s velkým orchestrem a jak si se k tomu bohu velkému kolektivně obracíme. Zatímco Kriste eleison, ten Kristus je nám bližší, lidštější, takže tuto prozbu Mozart vkládá do sopránového hlasu. Pak přijde Gloria, jásavá hudba, ale je v ní spousta kontrastů. Slyšíme tam několik polyfonních zborů, chromatických, až takových jakoby urputných, ale krásné i árie, dueta a tak dále. Credo, to je přesný opak. Věřím v jednoho Boha, čili žádná polyfonie. Všichni věříme v jednoho Boha. Všichni zpíváme stejný rytmus a stejnou hudbu. Tady krásně uslyšíme, jak to Mozart jako vyřešil kompozičně. No a pak přijde ta Et incarnatus est, ta nádherná, dlouhá, virtuózní, ale fantasticky malebná árie. O nich někteří říkají, že se ani do mše jako nehodí. No a když potom se rozezní v závěru tohohle kusu ti ptáčci a zpívají, tak si skoro říkáte, co to toho Mozarta napsala, napadlo to do té katedrály něco takového napsat. No ale je to půvabné a vlastně strašně originální. Tady se Mozart vymknul z konvencí. No a vše končí zase fugou v Benediktus a všechno to skončí velkým hosana s třemi pozouny, nádhernou polyfonní skladbou. Pokud vyslyšíte moje doporučení, puste si nahrávku, k níž tady nabízím odkaz od Johna Eliota Gardinera, což je, jak známo, guru autentické interpretace, ale tato nahrávka je ze Švédska s nádhernou Miou Parson jako sopranistkou a s klasickými, tedy moderními nástroji. Přesto to všechno zní jako za Mozarta v Salzburgu.